další host v našem onlineu je to Vladimír Doškář z Fishing Travel Agency. Ahoj Láďo. Ahoj, ahoj, na tě vidím. Já tebe taky. S tebou je totiž vždycky zajímavé povídání. Norsko, kdo tam jednou byl, rád by se tam vrátil znovu, i přes nepřízeň počasí, dá se říct. Co nového? Co nového ve Fishing Travel Agency? Tak ve Fishing Travel Agency nového po sezóně loňské, řekl bych, vydařené sezóně, kdy nám dostavili veškeré ubytovací kapacity v kempu, takže v podstatě na letošní sezónu už nemusíme nic dostavovat, přestavovat, zaplat pán Jaká je ta kapacita? Je? Jezdí s námi 48 lidí, máme 8 domů po 6, na každý dům dvě lodě. To znamená 3 lidi do lodě, což je asi bych řekl ideální stav. A to jsou takové ty domečky s tou trávou na střeše? My nemáme domečky s trávou na střeše, je to krásné, ale my je nemáme. Máme krásní domečky, moc hezký domečky. Říkal jsem, že jich máme osm, z toho, jestli se nepletu, tak dva, čtyři, pět jich je nových, úplně nových. Vlastně poslední dostavený v loňském roce. Myslím si, že, že naši klienti se mají na co těšit. Co vybavení filetárny, lodičky, nějaká změna? Tak změna, změna není. Lodě máme pořád stejné, to znamená, že máme hliníkové kázboly, 19-to dlouhé, s motorama 50 a 60 koní. Filetárny máme dvě, obě dvě kryté, nerezové stoly samozřejmě, teplá studená voda. Hmm. Nad každým stolem máme hodici s zakončenou pistolí kropící. Myslím si, že je ideální. Součástí filetárny ještě jsou samozřejmě boxy s mrazákama. Jasně. A jak dostaneš ty rybičky z lodi do filetárny? Z lodi do filetárny, protože rybičky máme v bednách samozřejmě na lodích, tak jako ostatně asi všude, všude jinde. A máme od našich milých klientů vyrobeny krásné háky. V podstatě jako když se tady řezníci maso, tak máme váky, s pomocí kterých se dá vytáhnout ta bedna krásně pohodlně pomole, pomole až do filetárny. Mm -hmm ty jsi říkal, že jste úplně perfektně vybavení, že všechno můžete půjčit. Půjčují si zákazníci? Ano, půjčují si zákazníci, dokonce bych řekl, že čím dál tím víc. Vybavení jsme poměrně slušně, v podstatě každý rok obměňujeme, obměňujeme jak pruty, tak navijáky, aby teda ty klienti, kteří, kteří přijedou, tak aby tedy měli kvalitní, kvalitní výbavu. Můžeme půjčit i plovoucí obleky, můžeme půjčit i bedinku ze základní výbavou na rybařinu. Takže v podstatě stačí nasednout do autobusu, do letadla, jak kdo chce a přiletí v sáčku a my mu všechno, všechny zbytek půjčíme. No dobře, tak to jsi mluvil teď třeba o oblečení a normálních rybářích, ale co bych se já se svojí postavou, která není ani vysoká a ani široká, rozhodla, že taky se chci do něčeho v oblíce, aby mi nebyla zima, jste připraveni i na tuhle eventualitu? Určitě, určitě. Myslím si, že i tebe jsme úplně v pohodě oblekli. <laughs> Kolik máte takhle jako těch menších velikostí? Protože přece jenom, když se rozhodnou takhle jako 48 lidí, z toho bude, řekněme, jedna třetina ženy. Zvládnete to? No, obávám se, že to bychom asi nezvládli, abych tady tady neříkal jenom, že všechno umíme. To bychom asi nezvládli, protože ze zkušenosti víme, že většina rybářů má oblečení vlastní. V podstatě se to týká víceméně spíš začátečníků, kteří si chtějí vyzkoušet, osahat. I my jim doporučujeme, aby se radši věci v první řadě půjčili, aby věděli, co vlastně pro příště mají zakoupit. Co děti, jak jste připraveni? Třeba já nechci říkat pěti, šesti leté dítě, i když si myslím, že byste to taky určitě zvládli, ale třeba od těch deseti, dvanácti let, jste schopni tam taky jako takhle obléknout? Jsme, jsme schopni obléknout ty děti, no. No tak to, to je krásný, to se mi líbí, to se mi potěšil, protože já vím, že do Norska jezdí čím dál více lidí a... Vlastně jak, jak, jaká generace lidí jezdí teď v současnosti do Norska? No tak samozřejmě klientela. Klientela je, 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 tam velký, velký rozdíl věkový, protože Norsko se začalo jezdit zhruba po revoluci masově. Tenkrát, tenkrát vlastně se jezdilo víceméně individuálně, cestovek nebylo tolik. Nicméně tito staří bardi mořští jezdí nadále, ale bohužel samozřejmě postupně stárnou. A problém všech cestovek pochopitelně je v tom, že musíme omazovat, aby jsme těch klientů měli čím dál tím více, což se nám v poslední době za Pánu začíná dařit, protože přibývá nováčků a přibývá mladší generací. Takže jsme v tomto směru docela spokojeni. Já si tak matně vzpomínám, v loňském roce jsme se bavili o tom, že máš nějaký internetový projekt nový. Jak pokračuje, jak se vyvíjí, co se děje? Tak vyvíjí se, vyvíjí se, dobře, byť tedy máme poměrně velký sklus, chtěli jsme to mít už spuštěno. Naposledy jsme to chtěli mít spuštěno zde na, na, na For Fishing, což se nám tedy bohužel nepovedlo. Uh, byť máme velmi šikovného IT guru, ale nicméně, nicméně se to nepovedlo ale myslím si, že v dohledné době spustíme, spustíme v podstatě závěr našeho snažení, což je celý firmní software šitý naší cestovce na míru a vyvrcholením tohoto softwaru jsou webové stránky. A webové stránky, webové stránky jsou určeny zejména na mladší generaci, protože co si budeme povídat, mladší generace dneska papíry nečte. Takže samozřejmě bude to, myslím si, že to bude velmi, velmi pěkný projekt hodně se budou hýbat stránky, bude tam hodně videí a tak dále, takže myslím, že to bude hezká záležitost. No videa, já vím, že ty natáčíš svá vlastní videa, jak pro cestovku, tak i z lovu. Povídej, co se ti podařilo zajímavého natočit v loňském roce? No, v loňském roce zajímavého bych řekl, že až tolik ne, protože jsme se specializovali na táčení materiálu právě pro webové stránky. To znamená, že jsme točili ubytování, točili jsme autobus, točili jsme lodě, točili jsme filetárnu, protože v podstatě ta, ty webové stránky mají pod sekce a každá ta podsekce v podstatě má svoje video, takže víceméně jsme v loňském roce točili, točili věci do těch webových stránek, aby teda každá ta sekce to vlastní video měla, měla zpracované. Máme i řadu klientů, kteří také natáčejí videa a jsou na naší cestovní kanceláři věrní a bezplatně nám je zapůjčují a, a takže můžeme používat i videa našich našich klientů. E než jsme zasedli tady ve studiu, tak si říkal něco o tom, že natáčíš videa i do autobusu. Takže když bych se rozhodla jet s váma, takže já tady v Praze nasednu, nebo tady někde v Čechách, vy mě odvezete a celou dobu mi budete ukazovat, co jako nechytnu. Ne, tak celou dobu určitě ne, ale nástupní místo máme v Praze a druhé nástupní místo máme v Hustí nad Labem. Uh, jakmile autobus opustí ústí nad labem, tak řidič pustí instruktážní video. Uh, natočili jsme to i kvůli těm řidičům, protože aby ty klienti nechodili pořád za tím řidičem a nevyptávali se o co bude, kdy bude, jak bude, co mají udělat, nemají udělat, tak my jim to prostě pustíme. To znamená, že jim pustíme instruktážní video s tím, jak se mají chovat v autobuse, co je čeká po cestě, následně co je čeká v kempu, jak se o ně postará delegát, jsou tam samozřejmě ukázky rybolovu, jsou tam i různé instruktáže, jak se chovat na moři. No, ostatně dneska mám přednášku na toto téma. Takže v podstatě je to taková instruktáž a je to taková záležitost na odlehčení té cesty, aby, aby ti klienti zkrátka se neúplně nudili. Já jsem byla v Norsku před hodně dlouhou dobou. Ale vím, že i tenkrát byly limity třeba na dovezené množství ryb. Jak je to v současnosti a jak se to řeší? No, v současnosti limity samozřejmě jsou, norské celní předpisy jsou poměrně tvrdé, e, platí vývozní limit na ryby 15 kg filetu, jedna trofejní ryba. E, doporučuji všem tyto, tyto počty dodržovat, protože jsou za to tak obrovské pokuty, že se to skutečně nevyplatí porušovat. Je ještě něco nového v legislativě, jak robě z těch limitů v Norsku? Já si myslím, že, že ne, že všechno platí již několik let víceméně stejně, maximálně občas upraví nějaký, nějaké počty, ale nicméně není problém se to, se to dočíst na webových stránkách. My na vlastních webovkách máme také odkaz na, na celní předpisy a samozřejmě doporučuji všem, aby si tato, tyto, celní předpisy před cestou do Norska proštudovali, protože Norové jsou naprosto nekompromisní a zejména neúplatní. Takže neskoušel bych, neskoušel bych norský celníky uplatit, to bych fakt neskoušel. Říká Vladimír Doškář z Fishing Travel Agency.